Takže čau, no a v dnešním videjku si zareagujeme na to, že by měli propustit Haliena z vězení. Pokud nevíte ještě, kdo to je, tak byl to bývalý streamer a youtuber. Natáčel ohledně Fortniteu. Byl to jeden z největších streamerů a youtuberů na CZSK scéně. No a zbytek uvidíte tady ve videjku, tak se jdeme na to kouknout. Budeme reagovat tady na reakci od Doda, takže reakce na reakci, super. No a on vám tam asi nějak tak v té reakci přiblíží, kvůli čeho šel Halien sedět a takové věci, no a my můžeme jít na to. Takže po únoru, ho znamená propustěj, kámo. Jo, ještě jsem chtěl říct jen tak na začátek videa, že streamuju vlastně na Kiku, tak když tak doražte a samozřejmě používejte support creator devo potržítko 11 všecko velkým, no a my se jdeme zase zpátky dívat na videjko. Mě i mega zajímá, jestli až se vrátí, tak jestli začne točit na YouTube nebo tak, a je možný, že ani... To mě taky docela zajímá, protože posledně, co víme, že tak asi dělal v tom Clashi, nebo jestli nevíte, tak vlastně Halien šel sedět kvůli toho, že jak si něco prodával. Řekněme, že prodával mouku, no a takže by mě zajímalo, jestli bude teda natáčet a jestli se k tomu nevrátí, nebo právě co bude dělat, jakože anebo se vykašle na sociální sítě a půjde do normální práce, to by mě zajímalo, ale my si jdeme zpátky tady k tomu videjku, aby jsme se dozvěděli co nejvíce. Nezačne streamovat, natáčet nic. S Halien jsem fakt strávil jako stovky hodin třeba na Discordu a tak, když mi bylo třeba 16. A dámy a pánové, máme nějaký nový info o kauze Halien a vězení. Už projížděl jsem si jen tak TikTok a narazil jsem tam na jeden TikTok od Báry, tak se jmenuje ta borka, co točí na TikTok. A vlastně říkal tam nějaký info o kauze s Halienem, jak to s ním teď vypadá, jak dlouho bude ve vězení, kdy ho pustí a tak dále. A zároveň tam i řekla, že je nějaký článek, takže my se... A pokud se nepletu, tak on to měl nějak ze začátku, lidi mluvili, že to dostal na 15 let, 10 až 15, ale já myslím, že to je blbost, že vlastně teď, když ho mají pustit, tak od kdy ho zavřeli, to vůbec nevím, ale myslím, že tam bude tak 3., 4. rokem teprve, ne? Společně dneska podíváme na to její videjko a zároveň se pak podíváme i na ten článek, protože mě upřímně to už zajímá, protože takhle, jakoby já se s Halenem nějak nebavím teďkon, jo, jako dlouho se nějak nebavíme, viděli jsme se podle mě naposled tak před 3 rokama, jo, ale v roce 2018 19 jsme byli jako docela velcí kámoši, pak jsme se nějak přestali bavit a tak dále, jo, měli jsme mezi sebou nějakou tu kauzu se Sacem, víc. Jo, to jsem slyšel, že ho tam prý Doda nějak skemnul, třeba že o několik set tisíc, já jsem to dobře pauzil v tenhle moment, fakt že jo. Mě sledujete, tak asi jako víte, byl jsem vlastně na Halienových začátcích, prostě znám se s Halienem od té doby, co mýval na streamech prostě 30-40 lidí, jako jo, takže mě to zajímá a myslím, že to zajímá i vás, pojďme se to podívat. Nechce se tě utrácet za drahý nový iPhony, zkus jabko levně. Super, reklamku, tu si přetočíme, že jo. Na 2000. Link v popisku. Tohle je ten TikTok. Od She is Bara 0 se jmenuje. A jdeme se na to podívat, Oši. Téměř 5 let na tvrdo, ale teď už může být Tak je to 5 let, no. Jako, kámo, já nevím, proč já jsem slyšel, že Halinoši dostal třeba 8 nebo 10 let, jako. A prej... Hej, tež jsem slyšel úplně to samý, já jsem slyšel dokonce i víc vlastně za to, co dělal. 5 let teda dostal. Halien má první šanci už za pár dní. Fortnite streamer ze Slovenska dostal 4 roky a 8 měsíců. Jako reálně to tolik není. 4 Počkat, leží, tak já jsem měl možná pravdu, že ty 4 roky, nebo jak dlouho sedí? roky a 8 měsíců. Nebo jako tolik není. Jako je to dost, kámo, nechtěl by jsem Oši takhle dlouho být ve vězení, jo. Ale ta kauza už je docela stará, třeba tak 2-3 roky, že jo. Takže jako jestli dostal 4 roky. Jako já nevím, jako podle mě borci, představte si, že sedíte 4 roky a 4 roky času, jakože někde vám jako uplynou úplně zbytečně, to je jakože docela hustý, no. Jak to znamená, že už by ho mohli za chvíli pustit reálně. Že jestli pustí Halina z vězení před GTA 6, tak je to crazy. Jo, každopádně já mám pocit, že mě dostat nějak 10 nebo 15 let, ale že byla amnestie na Slovensku, mám pocit, a prostě ty tresty se jak zmenšovaly a tak. Jenže se mu počítá i vazba od října roku 23, takže polovina trestu je Ho zavřeli v roce 2023, nebo já teď nevím, jako já tomu nějak úplně nerozumím tady tomu, ale tak dobrý. 19. února a už teď může zkusit požádat tedy o podmínku. OK. Takže vlastně už teď může požádat, aby byl v podmínce a pustili ho, jo? Více detailů v mém článku na playzone.cz. Díky za sledování. Jezuši, takže my se půjdeme podívat na ten článek. Nechte mi to najít, Oši. Playzone Halien. Tak.
Tady to máme. Tady ten článek. Slovenský streamer byl odsouzen ke 4,5 letům ve vězení. Brzy ale bude možná venku. Ještě před pár lety patřil mezi nejviditelnější tváře Fortnite scény. Dnes si Jan Halien Štec, tak se jmenoval, odpikává trest za mřížemi. A právě teď se řeší otázka, kdyby se mohl vrátit na svobodu. Máme spočítané klíčové termíny i první šanci na podmínkoši. Jo, tady máme fotečku Haliena, jak ho odvážej. A to já se divím, že ho jako propouští tak brzo a ještě na podmínku, že si může zažádat, když tam měl jako fůru let docela. No nic, tady se někdo v chatu ptal, že kdo to je Halien. Heloši, já si myslím, že Haliena zná hodně lidí, kámo. Halien, tak vlastně... Haliena zná podle mě jakože málo lidí, protože když si to vezmeme, tak hlavně ho znají úplně OG, jakože hráči Fortniteu a tak, co s tím začínali vlastně v kapitole první, si myslím nějak. Jednu dobu byl jeden z A jako od té doby už je to docela dlouhá doba, že jo? největších streamerů jako Fortniteových, nebo jeden z největších Fortnite youtuberů i. Podle mě byl vždycky tak top 5, jakoby. Víš co, že byl já, Alkan, Mitrandir, Buba a on, pak Pajus ještě taky asi. Takový jako patřil vždycky mezi jako ty nejsledovanější, jo. Tady to jsou Fortnite videa má na každém jako tak 20k views, což jakoby není jako málo, no. A hoši, pokud nevíte, za co sedí, tak sedí za to, že prodával mladistvím takové věci, které nejsou úplně jakoby dobrý. A tak no. Každopádně pojďme si to přečíst dál. Příběh, který začal u zářících monitorů a herních periferií, dospěl ke svému zásadnímu bodu. Jan Halien Štec, jméno, které v československé Fortnite komunitě dlouho znamenalo status internetové celebrity, dnes rezonuje v úplně jiném kontextu. No nic. Pro tisíce fanoušků byl symbolem úspěchu, streamerem, který dokázal přitáhnout davy k obrazovkám YouTube a Twitche, zatímco ve virtuálním světě sbíral sledující a pozornost, v tom skutečném se kolem něj nenápadně stahovala smyčka. Já je doteďka už jakoby nechápu. A já si pamatuju, že Halien mluvil už jakože tak v 10. sezóně na nějakém streamu, to jsem tam byl, že tomu jednou propadl tady těmhle věcem a říkal jako, že chatu, že tomu nemají propadnout, jo, že se z toho dostal a že vlastně teď už je v chillu a potom vlastně nějak za 2 roky, nebo já nevím za jak dlouho, udělal úplně to samý, takže jako jsem si říkal, dobrý, tak jako týpek motivuje, potom to zase sám zpátky udělá, ale fakt to nevím 100%, jako nechci tady nic úplně říkat, jako že to je prostě 100%, já jako jen tak, co si pamatuju, že jo, možná se to dá ještě někde dohledat na nějakém streamu, jestli je záznam nebo z toho streamu nebo něco takového, ale my se jdeme koukat. Proč vůbec se dal na tu cestu, kterou se dal, kámo? Proč začal dělat takový brikule? Proč prostě začal prodávat ty nehezký věci, jakoby? Víš co, protože oši, reálně jakoby tím, že takhle streamoval, tak si mohl přijít jako k hezkým penězům, já to jakoby nechápu. Dám příklad, kámo, jestli mohl vydělávat 100-200 tisíc měsíčně, tak jakoby to, abych vydělal třeba 500 tisíc měsíčně, ale hrozilo mi něco takového, kámo, tak to bych jako nikdy neudělal, to by přijde i nevůrv, jakoby. Je jedna... To tež vůbec nechápu, proč to dělal, když asi jako mohl vydělávat podle mě okolo 100k i víc, jakože jo, tak vůbec to nechápu, no. Proč najednou jen tak switchnul, jakože. Věc a to je to, že se to nemá dělat, prostě je to neetický, nehezký, ilegální, jo, ještě k tomu mladistvím, víš co, ale jako ještě v téhle pozici už jenom že to jakoby nedává smysl, kámo, že jakoby jo, vyděláš třeba o něco víc, jako, ale za jakou cenu, že jo. Všechno dlouho působilo jako další kapitola internetového dramatu. Veřejný spor s Martinem Zjamve, jo, že to bylo v tom Clashi, Hroncem, vyvrcholil sledovaným zápasem v organizaci Clash. Hej borci, napište mi, co se stalo s tím Zjamem do komentářů, mě by to zajímalo, protože vím, že o toho Clashe, tak se asi o něm nějak neslyší nebo tak. A přijde mi, že tady ti dva, co měli vlastně spolu ten zápas, jakože Halien s tím Zjamem, tak jako Halien samozřejmě sedí, že jo, ten Zjam, tak s tím jakože pod tím se slehla zem, jako mi přijde. Of the Stars a obvinění z užívání zapadla do šablony předzápasového trashtalku. Komunita je vnímala jako součást show, jako snahu schodit soupeře před kamerami. Jen málo kdo tehdy tušil, že realita sahá daleko za hranice digitálního konfliktu, že skrývá byt na Košické Hutnické ulici, kde se místo herních strategií připravovaly dávky a nic, kámo. Posílá to tam oši. Já jsem už slyšel nějaký příběh, kámo, že prej, já teď nevím, jestli on byl u nějaký borky, nebo nějaká borka byla u něj a prostě... To jsem slyšel taky, to jsem slyšel jakože fakt několikrát. Tam načapali, kámo. Že Halien se bavil s nějakou, nevím, že jí byl, myslím, méně jak 18, nebo něco takového, to nevím. Co prodával? Takovou mouku, takzvaně, no nic. Zlomový bod přišel v okamžiku, který jako by vypadl z kriminálního seriálu, přestože byl až mrazivě civilní. Celý kolotoč vyšetřování nerozdělila konkurence, ale instinkt matky, která jednoho dne našla cizího muže přímo v pokoji své dcery. No nic. Cizí muž, a.k.a. Halien, její následné pátrání a zjištění, že její 15
15, no nic. Hej, oni to tam, myslím, učil ještě, jak se to bere, nebo něco takového podle mě. To jsem tež slyšel, ale to nevím, jestli je pravda. Uvidíme, co tady píšou. Jemu to bylo jedno, Halinovi takzvaně, neřešil to úplně. Její následné pátrání a zjištění, že její 15leté dítě navštěvuje adresu známého streamera, vedlo až na policii. Z herního idola se rázem stal podezřelý v kauze, kde figurovali nezletilí konzumenti a dívka, která v té době již bojovala se závislostí. Definitivně skončil 19. října 2023, kdy Halien skončil v poutech a následně ve vazbě. Jakože je to docela šílený příběh, upřímně, kámo. Ale jakoby Halien byl vždycky takový kontroverzní, kámo. Já jsem slyšel, že dělal nějaký různý Já si myslím, že taky jo, on prostě poslední dobou, já jsem chodil na ty jeho streamy strašně často a on celou dobu hrál, dělal soutěže, vlastně nějaké giveaway a tak, watching party různé a potom začal jakože, nevím, dělat takové blbosti, že začal řešit scamy, dramy a takové věci a co jsem tak slyšel z nějakých klipů, jako tak on sám měl jako skemovat, ale to nějak nevyšlo prý na povrch, nebo lidi to říkali, že jako skemuje, ale samozřejmě, jak to asi lidi dělají, když chcou vypadat, že vlastně oni neskemujou, že oni tady tyhle věci řeší, se jim to nelíbí, tak vlastně se začal považovat, že je král dram a tyhle dramy řešil a že většinou mi přišlo, že to házel na druhé, někdy aj, že nějací lidi skemujou, že někoho skemli a přitom jako mi přišlo, že skemoval jako někdy on sám, že co jsem tak slyšel, ale třeba to není pravda, že jo, jakoby já úplně nevím, já si to moc nepamatuju, že přece je to 3 roky, jako jo, a já useless informace hrozně vypouštím z hlavy. Prostě informace, které beru, která mi je jakoby k ničemu, tak na to úplně zapomínám, jako jo. Ale slyšel jsem, že prý jakoby skemoval, tak ale to nevím, to jakoby nemám to nějak potvrzení, takže to jakoby nemůžu říkat, že to tak je. Každopádně jako přišlo mi, že byl vždycky takový kontroverzní a on v jednu dobu, kámo, dělal vždycky drámy, ne? Že furt řešil nějaký drámy, kámo, mezi Fortnite prohráčema. To je přesně to, co říkám, jakože poslední dobou dělal reakce a prostě drámy řešil, prostě hrotil lidi úplně zbytečně. Někdo mu něco napsal do chatu, hned se toho chytil, že někdo někoho skemnul a hned šel na Discord se toho člověka ptát a bylo to úplně zbytečný za mě. Co si tak myslím? Řešil drámy prostě mezi youtuberama, lidma a tak dále, že prostě dělal takový jako neúplně šťastný jakoby věci, víš co? Protože řešit drámy a to není to prostě úplně šťastný jako. Co tady máme dole, dál? Chcem se ospravedlnit všetkým, ktorých som poznačil svojím správáním. Vyskytlo se veľa situací, keď som si neuvědomil svoje konání. Prohlašujem, že na to nie som pyšný. Uvedl Halien ve své závěrečné řeči u soudu v Košicích. Kámo, to je někde dohledatelný? To by mě actually zajímalo, třeba nějaký soud nebo tak, jakoby kde to našli, sakra. Soudní proces proběhl relativně rychle, mimo jiné i proto, že se Halien ke své činnosti přiznal. Výsledek byl jednoznačný. 4 roky a 8 měsíců odnětí svobody. Obě strany se vzdali práva na odvolání. Rozsudek se stal pravomocným a Halien nastoupil výkon trestu v zařízení s minimálním stupněm ostrahy. Od té chvíle se jeho život přestal měřit. A stejně borci mě zajímá, že jelikož patřil mezi největší jakože streamery a youtubery na CZSK scéně, tak mě zajímá, jestli až ho propustí, jestli zapne stream nebo něco takového, jestli bude jako dál natáčet nebo fakt jako co bude dělat. Počtem sledujících a začal se řídit paragrafy a konkrétními daty. Sil, kdo je ve chládku uši? Ještě teď. Mě i mega zajímá, jestli až se vrátí, tak jestli začne točit na YouTube nebo tak. A hlavně co jakoby na to budou říkat lidi, víš? Že třeba, hele, je milion různých scénářů, začne točit na YouTube, bude mít views, vrátí se. Ne, asi přesně, jakože začne točit a buď jako mu to nepůjde, nebo ho lidi fakt jakože skrz tady to, co udělal, tak jako pošlou někam, no a nebo prostě to jako zase zvládne a zapomenou na to, jak třeba u Johna Mariánka na ty nějaké skemy tež a takové věci, tak to by mě teď zajímalo. Dostane se do toho, bude se živit YouTubem. Lidi na tuhle kauzu tak nějak zapomenou. Nebo se stane to, že prostě na tu kauzu nezapomenou, ale i tak ho budou sledovat. Nebo se stane to, že ho úplně odsoudějí, víš co? Že ty lidi budou úplně, že kámo, tak to Halina nebudou sledovat, to je hrozný jako a tak a třeba nebude mít vůbec žádnou sledovanost a tak. Já vůbec nevím, co se stane. A je možný, že ani nezačne streamovat, natáčet nic. Jako těžko říct, což já fakt jakoby nevím, co má v plánu. Upřímně, hele, jakoby takhle mezi námi, mi to přijde fakt jako strašně hustý příběh. Už jenom s tím, jakoby, že zároveň jsem fakt strávil jako stovky hodin třeba na Discordu a tak, když mi bylo třeba 16, 15 prostě. A bavili jsme se. Jako pro mě to už je takový, že já si to ani moc nepamatuju, když jsme se prostě bavili. Přece jenom je to pro mě skoro 10 let, jako jo. Nebo 8, no, spíš 8 let, ale je to takový hustý, jako. Právě ta dnes v únoru 2026 hrají klíčovou roli. Do trestu se mu započítává i doba strávená ve vazbě od října 2023
což znamená, že polovina trestu připadá na 19. února 2026. Už v těchto dnech tak může bývalá internetová hvězda poprvé požádat o podmíněné propuštění. Pokud by Hej, tak to je zrovna, když to točím to videjko 19. tak to je docela hustý, jakože to může být za chvilku venku, si myslím. soud uznal jeho nápravu, mohl by se dostat na svobodu výrazně dřív, než naznačuje původní délka trestu. Takže je možný, že třeba kolem nebo po 19. únoru ho normálně propustěj, kámo. To je hustý, co? Že je normálně možný, že ho 19. února propustěj prostě a začne třeba streamovat. Crazy. Neúspěch by ale neznamenal konec nadějí. Další významný milník představuje 2/3 trestu, který vycházejí na 29. listopadu 2026. A pokud by Halien musel trest vykonat v plné délce, definitivní konec by přišel 19. června 2028. No, takže ještě 2,5 roku. Přeloženo do Fortnite slovníků. What? Zhruba někdy v kapitole 9 sezóny 3? Kámo, kdo to psal? No nic. Herní scéna se do té doby nepochybně posune dál. Halienův příběh však zůstává varovným momentem o tom, jak snadno lze v září reflektorů ztratit kontakt s realitou a jak tvrdý může být dopad na dno. A to je všechno, oši. Jo, Barbora Šízbára Polášková tohle napsala. Hele, tak má jakoby na profilovce tady Fortnite skin, takže jakoby nedivím se. A tu A není tam něco jakože vyloženě nějaký přesnější datum nebo tak? Ale, nebo on to vlastně teďka říkal, že jo, ale fakt jakože by mě zajímalo, jestli jako půjde zpátky na tu scénu, anebo radši jako zůstane někde, já nevím. Nechci to říct nějak blbě, ale že prostě jestli půjde normálně a bude jakože pracovat a nebude používat sociální sítě, nebo právě se zaměří zase na to a nebo bude zase dělat špatné věci, tak to by mě jako zajímalo, no. Báru, tak to už jsem někdy slyšel, jako. Ta podle mě v Payzone už dělá dlouho. No, každopádně už tady máme fotečku ještě Haliena a musím říct, že to je jako docela šílený příběh. A jsem teda zvědavej, kdy ho jako pustěj. A je fakt hustý, že prostě jakoby je možný, že ho už teď pustí, jako. No, oni ho pustějí dřív, než se vrátí Travis, dřív, než bude GTA 6, kámo. Chápete? Je trochu nefér, že šel jen na 4 roky za tohle a někdo skoro Ne asi jakože Travis v shopu. za nic jde 3krát déle. To je hláška vlastně, kterou říkal docela často. Jako, hele, upřímně, já neznám kontext úplně celý, jako jo, víš co, úplně neznáme všechny podrobnosti, ale jakoby to, že prodával takovýhle věci 15letý holce a jakoby dalším nezletilým lidem a ještě to nějak doma schromažďoval, že jo, a byl to pravděpodobně jeho biznis, tak jako ty 4 roky, je to asi docela málo, ne? Normálně se chodí jako i na díl za takovýhle věci, ne? Hlavně ještě k tomu, když jakoby u toho je prostě 15letý člověk, že jo, a kdo ví, možná jakoby prodával ještě i mladším, víš co, že jakoby oni ho načapali z No, chápu, takže tohle je konec reakce, takže díky, že jste sledovali tuhle reakci, vlastně reakci na reakci. Každopádně používejte můj support the creator Devo, podtržítko 11, všechno velkým a nezapomeňte se přijít podívat na můj kick, kde vlastně streamuju. Můžete tam získat různé odměny za sledování, vlastně získáváte věrnostní body a za ty věrnostní body si můžete potom následně odemykat nějaké odměny, jako třeba nějaký gift a takové věci. No a to by bylo asi dneska všechno a zatím čus čus.